Mimochodem, věděl jsi, že taky rád maluje? Tak to ne, já vím, že rád poslouchá moderní muziku, že dokonce píše recenze na některé hudební kousky, ale že maluje, to je pro mě nová zpráva, možná si o tom také popovídáme. A teď takový malý hudební timeout, chvilku se nebude bruslit, ale hrát. Kdo ví, co by napsal za recenzi Sadlovčík na vystoupení Edwina Lajoše Čuriho, jak zní původní jméno Edwina Martona. Bude hrát na své Stradivárky housle, slavného houslaře Stradiváriho z roku 1697 v hodnotě mnoha milionů. No, gramatika nebyla perfektní, ale česky to bylo. Dnes pro nás bude hrát na poklad na housle urobené Antoniem Stradivárim. Martony má zapůjčené od švýcarské banky. Protože tak, jak je jeho zvykem, bude doprovázet svou živou hudbou a další účastníky dnešní lidové show. Jevgenij Pluščenko s Edwinem Martonem úplně změnili